Ježíš, to nereš, teďka zvládnem si zazávodit. Ty už stejně nemůžeš spadnout ani postoupit, ne, nikam. Ne, já mám fight s tím, s hrbáčkem, že jo. Wow! Sorry. Has moje... minus. já ho vypnul. Dobře, to vypnul, jo? Já mám poslal úplně do zdi. Tak jo. Good luck v závodě. Jo, všem hodně štěstí. Hodně štěstí. Na levo. Víš ty, kámo, kdybys mu to tam teďka nějak poslal? No já bych chtěl. On má ty mediumy, musíš to využít. Já vím. Harder on tires, they are looking good now, we need to open the gap to Vettel. You can push harder. Push flat out. I am, shut up! Veštíme tu baterku, neuvěřte. Kdo? Vrba. Okay, you're within 1 second of the car ahead. Get ready to use DRS to overtake. A, odsíme zase někdy jindy. Každopádně on tam myslím zase drží Adama Petra. Kličkuje, kličkuje! O dost lepší než to kvalifikační. A to má... Tak opak nahlásíš. ...na venkovní strany. Kdyby to zkusil ještě do této parabolčevé zatáčky po venku, to tam zkusí udržet. To by bylo asi kamikaze manévr. Ale druhý stream bude pro Kubu Vrbu velmi zásadní, protože tam nemí tu červenou se do pneumatik, no ale tady už teda Tomáš právě bez větší komplikací si naježí na vnitřek a tohoto je asi hotovo. No ale že by Kuba ještě zkusil na vnitřek tam natlačit ještě na venek. Ne. Hej Honzo, nemá jaký cheaty ten kapr. Kámo, on mi dává 0,3 v jedné zatáčce třeba. A Petrovi to samý. To nikdy nebylo. Co chceš mít jako za číte? No na grip lepší, protože to není normální, kámo. Mě tady klouživá, jemu to drží jak svině. To nemůže jet 2,6 křídla, vole. Tak 4,8 třeba musí jet, aby mu to takhle drželo. On nám dá fakt 0,7 během 3 zatáček. Martin Hájk dá vůbec špatnou maximálku. Já pak to vypadá, že spíše McLaren má trochu nižší, je to náš malé jak chybička. V scénových SIčkách toho to by měl využít Martin Hájk a využije toho pravděpodobně i Kuba Vrba. Ten by se měl přehnat před McLaren Tomášem Vrásk z venkovní strany. Tomáš, kámo, kde jsi? Nakouknout, ale propadl se o dvě pozice a teďka máme ještě roztočení do bariéry, to mohlo být hat-trick, celá ta dvou pozic a ještě... Co zase udělal, vole? Nevím. Kde ty ses někde vyspinoval? Ne. Ježiš, já taky, oh. Ty čo. Ty vole. Tady chybí ta stovka, který čurá. Já ji už rozpěl. Jsi ještě ty vole. Já tam potřebuju. Já tam podle něčeho jiného nevrzdí. Sorry. A, co dvoje mínus? No. Jo, tu jsem sebou vzal, sorry, ač no. Kámo, ty jsi rozbil Adamem 50 a teď si rozbil to stoky, chápeš? A tady jsou mezi Tomášem Vraskem a Kubou Vrbou.
o pátou pozici, kus ty tady nedávají ani centimetr na trati. A teďka to už Tomáš Mrázek zkusí z venkovní strany. Tohle to nedopadne dobře. Nakonec to zvládli. A ještě útok, Tomáš Mrázek a toho to už nedopadne dobře. Tak dobrý. Takže by další pokus Tomáše Mrázka. To bylo bombardování jak Američani v Japonsku teda, pokud dneska používáme ty reference na druhou světovou válku, protože takhle na brzdy to teda musím říct, že to nečekal Kuba Vrba, nečekal bych to teda ani já, i když jsem to takhle viděl. Pěkně z vrchu z toho tačího pohledu, protože tohle to bylo Tomáše Mrázka velmi optimistický manévr, který... Nechá se podívejte, Tomáš Mrázek předjel. Kuba Vrba, mu to vrátí zpátky po trávě. Dá v nic všechno na Tomáš Mrázek, podívejte se na to. Opět zůstává zakleštěný za Kubou Vrbou. Pojď si ale krásné souboje tady mají. Je to úplně staknutý za Adamem Petrem. Za Vrbou. Nechal se předjet tady, a pak mu to Kubovar opět nevrátil na té další rovince. Tak co udělá to Anchali momentálně, jde navnitř a se dostane před Kubovarbu. A stojíme on board, Kuby Verby teďka zkouší opět ten switchback, podívejte se na to. A je tam penalizace pro Kubu Verbu 3 vteřin. Ale opět si myslím, že by mu to asi mohlo stačit. Tak kam, navnitř opět. A že by mu to znovu vyšlo, vypadá, že to opět vyjde, Tomáš Mrázek opět zůstává za Kubou Vrbou, že by to teďka poslal opět na venek. Opět to zkouší z venkovní strany, než mu to jednou nevyšlo dneska. Se zkouší to i po druhé, dosti na ježí z venkovní strany, ale Kuba Vrba opět drží na páté pozici na kluci. Zatím krát krásné slovo předvádějí, to se musí nechat. No a... To je čůra, kdo už je předem. Sorry, fakt jako sorry. V pohodě. Zdržovat, ale já jsem fakt jako pomalý, já mám 80, já už jdu. Jo, v pohodě, kámo. Mám s tebe stejný pocit jako Mercedes Bottase, já jsem dostal 3 sekundy, jo. That was our last stop, no more scheduled pit stops. Nedrží mi to za ním. To bylo strašný závod. Jo, to byla hlavně hra hrozná, ty vole. Strašná.